Ale chceš televizi, vol. Já. No. Se na jednu. Mohli jsme se koupat. A to chytnul. Ahoj, ahoj. Můžu teď, že se já. Můžu se koupat. Já teda takhle ještě. Radka, ahoj. Mirka, já takhle ještě. Ahoj. Si teda. Jo? No tak, kolem. Jo, výborný. To jsem musel, to jsem musel. Podle mě to jsem musel. To přemáš. To jsem. Já si tam taky naběhnu, vole. A kao. No. No, počkej, kámo, to ahoj, počkej, počkej, to, no, no, je to taky, no, to ví, to, nemyslí si. Tohle není ale kolegiální. Je, to co je tvoje? No, no, jo, vidíš, no. Raději knihu, hele, pá, pak nám to přečteš všechno. Tak pá. Tak pá, tak pá.